zdravíme, teď jsme po rozhovoru, který ano, tady... máváme z Václavského náměstí. Tady je takhle kůň za náma. Teď jsme natáčeli rozhovor, takže mě brzo uvidíte tady na Inovace republiky. Kanál doporučuju. A ještě tady, proč by se měli diváci dívat na Inovaci republiky? Děláme malinkou reklamu. Dobrá otázka. Nedívejte se. Já myslím, že to je záplava informací, záplava bohužel negativních zpráv v médiích a takže možná je lepší se zamyslet nad tím, jak smysluplně strávit čas, než koukat na YouTube a Facebooky a Twittery, Instagramy. Ale kdybyste přeci jenom chtěli poznat Inovaci republiky, tak ono to ani není tak médium, možná trošku jiný, médium jiného paradigmatu, ale snažíme se tam jednak upozorňovat na ty věci, které jsou tabuizovány a moc se o nich nemluví, ale hlavně taky přinášet určité uvědomění a inspiraci o tom, co se děje a co by se mohlo dít jinak. Takže na to se těším i v příštím roce, že budeme mnohem víc vysílat o vizích pro republiku a tak. Takže moc děkuju taky za rozhovor, bylo to bezvadný. To nebyl ani rozhovor, to byla taková výměna. No, znáte mě a moji upovídanost, tak se popovídali. Já přeju všechno nejlepší a ještě jednou malinkou otázku, co byste přál naší zemi a Čechům teďko vlastně do budoucna? No, to je dobrá otázka. Já bych přál naší zemi, nejenom naší zemi, ale celý... Teď si připadám jak taková tam nějaký ta modelka, tak co byste si přáli? No, světový mír, lásku a tak. Vzpomeňte si vždycky, jak se to říká na těchto těch velkých událostech. A když se to má žít a když je to potřeba tohle vysílat, tak děláte většinou tyhle lidi, kteří zpívají o míru, plnou pusu mají o míru, tak pro ten mír de facto nedělají pořádně nic. Takže možná je to, není náhoda, že jsme teď na Václavském náměstí. My jsme včera točili rozhovor, kde byl zmíněný od jednoho českého muzikanta odkaz Michaela Jacksona a jednu písničku, na který se podíleli Češi, a Michael Jackson jí tehdy dal jméno a ta písnička je o míru. Tak já bych si přál v naší republice, aby tady bylo jako 2 až 3 miliony lidí na Václaváku a kolem Václaváku a všichni zpívali tuhle písničku, kterou pojmenoval Michael Jackson. Takže tak. A víte, že vás teďko budou označovat za chci míra? Co si s tím počnete? Co si počínáte s těma hejtrama? Tak furtle, jako vůbec je problém dnešního světa ty nejrůznější nálepky, ale rozhodně bych nerad měl nálepku nenávisti a propagandy, a, což teda vlastně jako to je vtipný. Já kdybych měl mikinu, tak já mám úplně všechny nálepky. Já je nechci ani vyjmenovávat, ale jestli se cítíte vy, diváci, ať už na jakýkoliv platformě osamocený, nezařaditelný, tak se cítím já, nezařaditelný. A samozřejmě na prvním místě je pro mě láska, druhý je svoboda a mír, tyhle ty tři slova jsou naprosto klíčový. A kdo je proti těmhle slovům a nás ostatní označuje, no tak to je škoda s váma hovořit, že jo? Lež, nenávist a smrt, nechci, neberu. Nechci. Takže mír. Ano. A štěstí národa. Štěstí národa. No. Tam jsou odpovědi. Dejte se krásně. Zdravíme z Václaváku. Jo, Janina z Londýna z Václaváku. Tak, mějte se hezky. Super práce. Kéž by se přidali další krajani v Holandsku, v Kanadě. Ať víme, co se děje v Kanadě. Tam je nějaký nový zákon o médiích, že? Ano. Tak pojďme založit možná nějakou spolupráci s krajany a vysílat ze všech koutů světa. Určitě. To by stálo za to. A další názor, další pohledy. Protože ty pohledy jsou důležitý, aby jsme nezůstali tak čap, doslova. A díky za práci, Janina z Londýna. Super práce, super práce. A děkuji Robinovi Čupelíkovi za Inovaci republiku. Super, tak jo, mějte se hezký den. Učíme se. Na